Další z řady kartáčků Braun Oral-B Smart se dočká recenze právě dnes. Půjde o model Smart 5, který disponuje oscilačně rotační technologií a mnoha funkcemi, které určitě oceníte. Stejně jako u ostatních kartáčků Smart je tady velmi slušná výdrž baterie. Ta je 14 dní při čištění dvakrát denně. U takto pokročilých modelů je standardem dvouminutový časovač rozdělený do 30-sekundových úseků a také vizuální senzor tlaku, který za vás hlídá, jestli náhodou na kartáček moc netlačíte. K dispozici tady máte rovnou 5 režimů čištění, takže si čištění můžete přizpůsobit. Bonusem u řady Smart je možnost propojení kartáčku s chytrým telefonem pomocí Bluetooth. Díky speciální aplikaci tak máte dokonalý přehled o čištění. Pěkný je taky obsah příslušenství v balení. Kromě 3 hlavic dostanete úložný prostor na hlavice, cestovní pouzdro a taky stojánek na mobilní telefon, aby toho nebylo málo. Značce Oral-B se osvědčilo vyrábět kartáčky lehké a štíhlé a proto to platí i u tohoto modelu. Štíhlé tělo vybavené dostatečným množstvím protiskluzových prvků se dobře drží. Stále se ale v našich očích neosvědčuje vybavení čistícími režimy bez ikon na těle kartáčku. Ovládání jednoho jediného tlačítka je ale docela pohodlné. K nabíjení se používá klasický nabíjecí stojánek, na který můžete navíc nasadit úložný prostor na hlavice, čímž ještě zvýšíte jeho stabilitu. Výdrž baterie 14 dní je tím, co musíme u rotačního kartáčku nejvíce pochválit. Pak samozřejmě bohaté příslušenství a také propojení s chytrým telefonem. Kritiku si kartáček opět vysloužil za chybějící ikony čistících režimů a pouze jedno tlačítko pro jejich přepínání a zároveň pro zapínání kartáčku. Kartáček je ideální pro někoho, kdo už vyžaduje od kartáčku nějaké funkce navíc. I proto mu dáváme v našem hodnocení 86%.